Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu pořadu Dolu nahoru, který si klade za cíl nechat se inspirovat lidmi bez ohledu na věk, obor, profesi, národnost, orientaci, cokoliv. A dneska to teda bude pecka. Protože já vám představuji neuvěřitelného hosta. Jsem neskutečně ráda, že přijala pozvání Dagmar Pecková. Dášo, vítejte. Dobrý den, zdravím. My jsme si říkali, že nebudeme stávat, protože bychom tady rozhodili ty mikrofony, takže si budeme mávat. Budeme si mávat. Budem si takhle mávnu. Dášo, moc díky za přijetí pozvání. Já jsem ráda, že jsem tady. Děkuju. Já jsem měla už tu čest slyšet báječný rozhovor s váma, který byl na krásný akci, kdy byl křest knihy Velké ženy z Malé země. A tam jste měla úžasný rozhovor. A hodně otevřený. Takže jsem si říkala, jo, tohle ženská už se chtěla taková, potkat. No. Sny se plní. I mně se splnil sen. Tak když bychom dali stranu, Dagmar, já si myslím, že prostě asi jsem i pochopila, ani nemáte moc ráda, co někdy vytváří média, protože já jsem chtěla říct, představuji vám věhlasnou světovou operní pěvkyni, mezzosopranistku. A vy jste už předtím řekla, no ale proč takhle? Takže kdo je teda Dagmar Pecková? A tak asi to, co jste teď všechno vyjmenovala, ono to... Jako je pravda. Pravda je, jo, ale zas na druhou stranu, já se tak nevnímám, možná asi třeba, že bych mohla, měla bych to v životě jednodušší, ale já se tak určitě nevnímám a já prostě jsem ta holka z Medlešic u Chrudimi, která prostě od malička, jak mě bylo sděleno, jsem buď v nemocnici, v porodnici mě nazvali nepovedeným klukem, nebo jak mě říkala moje matka, neřízená střela. Marek Eben mě nazval nášlapnou minou. Takže já jsem všechno takový, to všechno jenom ne ta vážená operní pěvkyně, do které se mě někdy občas ty média snažejí nastrčit. Jo. Tak já jsem prostě taková já, no. Taková já, to je krásný. To je krásný, takže když dáme stranou ten mediální obraz, co nejradši děláte? Tak moje životní náplň a takový moje životní můj důvod, proč tu jsem na tomhle světě, je asi to zpívání, je divadlo, je něco předávat dál člověku, posluchačům, něco, co si vemu od hudebního skladatele, to, co napsal ty noty, tu krásnou píseň nebo tu krásnou árii a předám ji, zpracuji sama v sobě ve své duši a předám ji dál, čili moje životní náplň, proč jsem na tomhle světě, je jakýsi médium mezi skladatelem a posluchačem. Tak to beru já. To je krásný. Takže to má i duchovní náboj pro vás. No já doufám, že protože... I pro posluchače tady. Protože já jsem nikdy tenhle job nedělala proto, že bych chtěla být slavná nebo mít peníze. Já když jsem se k tomuhle tomu rozhodovala, tak jsem ani netušila, že to někdy nabyde prostě takovýhle obrátek být nějakou světovou pěvkyní. A prostě vždycky jsem měla před sebou tu, nebo v sobě spoustu ty muziky, spoustu těch tónů a spoustu takového toho hudebního vyjádření, který jsem dávala dál, ale to, že z toho pak byly peníze a nějaký auta, nějaký domy a nějaký oblečení, nějaký zlato, já nevím, z drahý kamení a jak já si z toho vždycky dělám legraci, tak to nastoupilo jako důsledek. Ale to prvotní moje, tam byla ta strašná láska k tomu umění, hudebnímu asi teda u mě, když jsem jako dítě ráda malovala, ale zvrhlo se to všecko v tu hudbu a prostě ta životní náplň je proto a ani nevím proč, prostě jsem tak přišla na ten svět. Cítím z toho, že vy jste to měla už úplně od dětství nějak v sobě, je to tak? Asi jo, tak jako moje máma měla krásný hlas a strašně ráda zpívala a zpívali jsme doma pořád, protože nebyly ty gramofony, že jo, my jsme byli taková ta typická vesnická rodina, socialistická
A vždycky, když teda se jednalo o vážnou muziku, kterou jsme měli rádi, tak to většinou byla Rádio Vltava a takový ten koncert v neděli v poledne, kdy v rádiu zaznívaly ty opery různý a do Chrudimi přijížděli na chrudimské hudební pátky, což má teď už asi, já nevím, 40-50 letou tradici, ty Chrudimi, tak tam jsme jezdili, že jo, každý pátek poctivě s tou mámou a s tou mojí ségrou. A já jsem dokonce jsem se jednou Liborovi Peškovi pochlubila, že jsem mu jako 11letá dívenka směla dát květinu, protože Libor Pešek byl šéfem Pardubské filharmonie a já jsem tenkrát nosila ty kytičky a pak v roce 96 jsme spolu stáli v Londýně v ty Royal Festival Hall a já jsem říkala, Libore, jestli pak víte, že já se mám jako 11letá nosila ty kytičky a chudák se z toho rozplakal. A takže tam to bylo, tam jsem se s těma lidma, který jsem viděla, obdivovala na jevišti, v hledišti, když oni stali na jevišti, jako malý dítě, nebo jako náctka, že jak se tomu říká, tak ty jsem pak měla jako kolegy na jevištích, nebo jako dirigenty, nebo jako klavíristy a bylo to vlastně takový, jakože člověk si to ani nedokázal představit, že to tak dopadne. Jo. Tomu vedla ale cesta přesně a já chci zdůraznit to, že lidi hodně často vidí až ten výsledek, právě že ty pouzlátka, tu slávu, to, co to přináší, ale to jste všechno tehdy nevěděla, tehdy jste stála na nule, ano. Někde na startovní čáře a dokonce bych chtěla právě se dotknout toho, že tady vás nevzali na školu, na... Oni mě nevzali navíc. Nemáte talent, nebo no, oni mě to bylo v Národním. Jako já jsem se snažila samozřejmě, protože jsem chodila pak na ten klavír do Lidové školy umění od 6 let, to mě nebavilo šíleně, pak mě máma přihlásila na to zpívání, tak to mě hodně chytlo a zkoušela jsem to v 15 letech už na konzervatoř, na pěvecký a to mě nevzali. Mm-hmm. Jo, a nebylo to snad ani pro nedostatek talentu, ale tenkrát napsali, že jako bylo těch účastníků hodně. Mm-hmm. Takže jsem šla na gymnázium do Chrudimě, byla volná už jenom matematicko-fyzikální větev. A to takže jsem tam trpět. No, rok se nám vydržela. Myslím si, že víc teda trpěl ten matikář než já, protože když jsem potom za rok se na tu konzervatoř dostala, dokonce jsem udělala rozdílový zkoušky a byla jsem přijata rovno do druhého ročníku, tak on byl první, který mě šel gratulovat a byl velmi potěšen. Že už to nemusí zažívat se mnou. Takže já jsem se vlastně na tu konzervatoř na druhý pokus dostala. Přišla jsem tam s rozsahem 3 oktáv, který se mé paní profesorce podařilo hezky zpracovat na jednu. Takže jsem vlastně ztratila na tom, tou výukou jsem ztratila kus hlasu. Mm. Ono se někdy říká, to že se dá jsem... i zkazit špatnou jo, technikou. Jo, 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 hodně, hodně. Já hodně, jsem věděla, hodně. Že vylepšit. Ale nevěděla jsem, že zkazit, poničit. Já si myslím, že na konzervatoři se vám stane hodně věcí. A já si myslím, že jsem si tu jednu oktávu zachovala tím, že jsem víc než na ty konzervatoři byla v přilehlém Espressu v Umpro muzeu, kde jsme tedy studovali víc než na té škole. Ale to se pak všechno změnilo. Já jsem vlastně potom vlastně už ve 20 letech já jsem dostala angažmá operetě v Plzni, dělala jsem americký muzikál Snílci a rok na to už jsem stála na prkne Karlínského divadla a vlastně pak jsem dostala obrovskou příležitost My Fair Lady, Eliza Doolittle, kterou jsem vlastně dělala i někdy i 30 představení za měsíc a dodnes mě zastavují lidi na ulici a říkají mi, paní Pecko, já jsem jako dítě, jsem vás zažil, My Fair Lady, já vám děkuji vám. A jako vlastně ty lidi to mají v paměti, jo. A já jsem se potom snažila nějakým způsobem dostat se teda do ty opery, to národní, jo. Tak jsem to tam jsem předspívala. A pan dirigent Košler mi prostě řekl, že ať se vrátím zpátky k Šibřinkám, že vůbec prostě na to zapomenu, na nějakou operu, že by byla nešťastná. Ale já jsem potom teda, jsem opravdu nešťastná byla, ale z toho, jak se o mě vyjádřil a zkusila jsem to, protože jsem měla jednoho známého Vojtu Nalezence, který zrovna byl v operním studiu při Drážďanské Semperově opeře, mi říkala, hele, tak prostě co za to dáš, předspívej tam. A já jsem to fakt zkusila, oni mě na tom jevišti obejmuli, nadšením, jak jsem úžasná.
No takže samozřejmě to člověk okamžitě rozkvete. A já si a to nevím, bylo v tom Drážďanech, v roce 85. Neřekla, že jste si odskočila teda to zkusit do Drážďan. Do Drážďan jsem si odskočila zkusit předzpívat a tam jsem vlastně na první dobrou to dala. A oni mě angažovali do toho operního studia, který by byl normálně na 3 roky. Já už jsem vlastně v prvním ročníku dostávala menší role, v druhém ročníku už jsem dostala hlavní roli Rozíny v Lazebníku sevilským a v tom případě oni pak mi řekli, že nemá smysl pokračovat studia, že si mě prostě nechávají v ansámblu, že prostě rovnou. A pak jsem udělala premiéru Cherubína ve Figarově svatbě a potom tam byl takový zajímavý koncert, měl Verdi výročí v roce 88, mám dojem, a tam se dělalo Eurovize, projekt celý Verdiho koncert se Staatskapelle Dresden, to je velmi slavný, to byl i za socialismu, velmi slavný orchestr a měla přijet Agnes Balca, která onemocněla na poslední chvíli a hledal se někdo, kdo na poslední chvíli zaskočí na ty kamery, které se vysílalo po celé Evropě, západní tenkrát ještě, kdo zaskočí eboli. A kdo myslíte, že zaskočil eboli za Agnes Balcu? Ano. A to vám byl takovej frmol, že mě potom vypravovala ta moje manažerka z ty vlastně úžasné agentury z Zürichu Balmadixen, tak mě vypravovala, že ona tenkrát volala na Prago koncert a ptala se, kdo pracuje pro paní Peckovou a oni práskli s telefonem. Nic se tady nezměnilo. A, takže, ale ona si mě potom po revoluci našla, to už bylo vlastně. No ale já jsem tady vlastně vyhrála v Praze potom pražský jarosoutěž. A to se trošku v Národním divadle teda zřejmě čapli za nosánek, protože v té porotě seděl člověk, který vybíral talenty do státní opery do Berlína. A on si mě tam vybral, já jsem dělala vlastně premiéru světovou jedné moderní opery, hlavní roli, potom v berlínský Staatsoper. No a zůstala jsem tam na angažmá. Jo. A, ano, a to potom, já jsem potom dostala za tuhle tu roli, jsem dostala cenu berlínské kritiky. No a v Národní divadle se teda chytli za nos podruhý a pozvali si mě, že teda budu tam u nich zpívat. Vybrali si Così fan tutte, za kterou já jsem taky v Berlíně dostala ocenění za tu roli Dorabely a já jsem tam totiž dostávala v tom Berlíně jednu cenu za druhou. A to byla strašná legrace. A přišla jsem sem na zkoušku s panem dirigentem Košlerem, který mi řekl, že se u nás takhle teda nespívá, že to zásadně budu muset změnit. Ale já si totiž myslím, že ten člověk neměl problém s tím, jestli něco umím nebo neumím. Ale já jsem byla děsná držka. A já si myslím, že jsem v tom Německu udělala kariéru hlavně proto, že jsem neuměla tu řeč tenkrát a že jsem v podstatě byla tiše, jo, furt. Že jsem jenom zpívala. Tak to je krásný. Tak to je tak, takže vy jste tam nemohla odmluvit. Já jsem nemohla držkovat, no. Já jsem nemohla. Tak jako vám to vlastně já pomohlo. Jsem na všecko řekla danke schön a guten tag, auf Wiedersehen a to bylo všechno. A jako já jsem zpívala jsem dobře a to se jim líbilo a toho si vážili, že jo. Ale nicméně prostě ten Košler po mně dupal i po těch všech cenách, i po těch ocení na pražského jara, furt se mu něco nelíbilo, tak jsem poslala do prdele, no. Ale opravdu no doslova. A pak se divíte. No. Nicméně, my to tady říkáme s nadsázkou, že mně se úžasně líbí, jak to už vyprávíte s humorem, ale vy jste si to musela odbrečet podle mě tehdy, když vás furt vám říkali, jak to je blbý. Jak je to špatně všechno. A druhý, že já bych chtěla zrovna, že vy jste to ale nevzdala, což jako určitě jste k tomu musela mít obrovskou lásku. Jo. To za prvé, obrovskou lásku a já mám prostě takovou povahu. Jo. Se mnou a s mojí vůlí, jako to už jenom s tou vůlí žít je strašný. Těžký. Jo. Těžký. To je opravdu. Jakoby druhým nebo to bych nikomu, v oběma. To bych nikomu nepřála a nejvíc sama sobě. Jo. Já mám opravdu tu výdrž a ta vůle je, to je někdy až sebezničující. Kde se bere, Dášo? Protože to by vám leckdo záviděl, chápete, dneska lidi neumějí třeba týden nepít alkohol, jo, nebo začít se hejbat, jo, nebo něco, tak kde se bere ta vůle? Kde se bere ve mně ten hlas? To mě dal pánbu. Prostě to tam je a já nevím, no, moje máma byla hrozně, jako on, potom od nás odešel táta, který teda potom umřel, zbyl tam jako jediný chlap mezi babičkou, mámou, mojí sestrou a mnou dědeček, který teda pak taky umřel a my jsme si tam ty 4 báby v tom baráku žili sami a
Jako já si, ať už si vemu moji babičku, nebo její dceru, teda moji mámu, nebo moji sestru, nebo mě, tak to jsou všecko strašně silné osobnosti, zavilí, který prostě máma, že jo, aby nás udržela, měla segru na studiích finančně a jako hlavně mě, protože mě vyrazili z internátu během 2 měsíců, protože jsem slejzala lešení a utíkala jsem po nocích z internátu, abych si prostě užívala pražského života. Tak jako už jenom prostě nás udržet na těch studiích, tak máma byla normální, já nevím, sekretářka v nějaký kanceláři, to jako platově nemohlo vystačit, takže ona chodila a prostě skončila, zamkla kancelář, navlíkla si gumové rukavice přes exémové ruce a šla prostě makat jako uklizečka, nebo o víkendu prostě v chrudimský cukrárně prodávala, takže ono to, jako to byl šílený a ona to všecko, ona nám to všecko dala. Jo? To je vlastně vzor. To je vzor vlastně, pro mě, jo. Že to byl vzor. Jako, ať se děje, co se děje, prostě na to jeviště půjdeš, jo. Což mě taky, mě se to samotný teda bohužel jeden, byl čas, že se mi tohleto vymstilo. No. Říkáte vymstilo. Jak se vám to vymstilo? No, že třeba když jsem potom, že jo, tak já jsem si pořídila k tyhle velký kariéře, kdy jsem vlastně jetovala od Japonska po San Francisco, ale teda opačným směrem, ne tím kratším, tak já jsem si k tomu pořídila ještě 2 děti, několik rozvodů a já myslím, že jeden, vy jich máte víc. Jeden rozvod a jeden těžký rozchod s otcem mého syna. To takže to beru, jako to byl možná horší rozchod než ten rozvod. A tam jde o to, že člověk tak nějak jezdí po ty, lítá po ty planetě, jezdí po ty Evropě, to má ty 2 děti, které já jsem ze začátku brala sebou, ale pak, když jsem viděla, že to jako sociálně ty děti nedávají, tak jsem je musela dát do ty školky, aby se připravili na tu školu, že jo. Holka je na tom o něco líp, protože do ty školky přišla dřív. A když vám třeba, já jsem potom dělala to, že třeba jsem zpívala v Paříži, zpívala jsem, já nevím, v Bruselu, zpívala jsem, já nevím, ve Francii někde tam na jihu a furt jsem jezdila do toho Hojweiler každej, vlastně po každém představení, když jsme měli mezi zkouškama třeba den volna, tak já jsem se sebrala a já bych na to nikdy z toho divadla nedělala, nedostala povolenku, jsem vždycky dělala na černo tohle, že jo, ještě jsem riskovala zaměstnání, takže já jsem vždycky za těma dětma prostě nějak ze Salzburgu, že jo, z festivalu, no, a vždycky jsem nějak po nocích prostě jela buď autem nebo tím vlakem a abych tam nad ránem za nima byla a před představením hodinu jsem zase byla teda v ty Paříži a nebo prostě v tom Salzburgu a ještě mě, já vím, že ty kolegové si vždycky dávali ty nohy na stůl a odpočívali a jedna kolegyně mi říkala, Dášo, to je strašný, to nedělej tohle, to skončí blbě, mi řekla tenkrát. Jako strašný, s mou energií a s mou jako s mou důsledností, jako, a jako strašně jsem se tomu smála, strašně úplně. A pak jsem dorazila, že jo, tady byl nějaký bacil, takže to úplně nesemklo ty hlasivky, tady prostě jsem byla unavená a jako začaly se objevovat takový momenty chyb, který já jsem do té doby nedělala. Já jsem byla naprosto připravená na 100%, na 150%. Vždycky ten hlas fungoval bez chyby, jako tam nebylo něco vyčíst. A najednou tady to a tamhle to, najednou nenastoupíš a najednou tohle. A teď já jsem si to začala uvědomit a začala jsem mít strach. A ten strach se zvětšoval. A ten strach byl čím dál větší, únova byla z toho ježdění, z těch dětí, z toho, že se občas něco nepovedlo a najednou se, ale to byl jako to nebylo, že by se to nabalovalo 10 let, to bylo z ničeho nic, jo. A teď já jsem měla podepsané ty smlouvy a i když mě nebylo dobře, tak jsem říkala, prostě musíš na to jeviště, prostě máš tam tu smlouvu a nebudeš dělat potíže a půjdeš tam. A to je ono, že jsem si říkala a vlastně tady se ti ta tvoje povaha totálně vymstila, protože kdybys na to kašlala a kdybys byla taková ta, že každý druhý představení odřekne, protože jí prostě škráblo v krku. Ne, já se narvala práškama, někdy i kortizonem a na to jeviště jsem šla, jo. A to bylo to, kdy si říkám, a vlastně se mi to i vymstilo v tom duchu, že já jsem vlastně šla přes tu svoji duševní mrtvolu dál.
což jsem neměla dělat. A i přes ten pocit, že už to není správně. Přes ten pocit, že už to není tak dobrý. A riskovala jsem tím zas na druhou stranu, že když to nebude dobrý, že to je jako, co děláte na to, že prostě vás neobsadí. Odepíšou, no. To je rychlý v té branži, raz, dva. To jde rychle. Vy mi vlastně krásně sama odpovídáte i na ty otázky, které tady mám, jak se vůbec takový tempo dalo zvládnout. Jo? A dá vlastně, no. Dneska už máte ty děti větší, ale malí děti, přesně, relokace do Německa, lítání po celém světě, extrémně exponovaná práce. Já jsem měla vždycky strašně energie. Jak se to dá zvládnout? Já jsem měla fakt energie. Já jsem měla, a teď už zas mám, ale měla jsem spousty energie. Kdy já jsem si myslela, že opravdu, já jsem věřila na 100% tomu, že jsem nevyčerpatelná. Mm-hmm. Jako, že to takhle furt bude fungovat. Se projevilo a zastavila vás. Jenže já jsem nepočítala se stárnoucím lidským tělem, já jsem nepočítala s tím, že, protože jako o tom nikde nikdo nemluví, že prostě jsou jistý hormonální změny na ženském organismu, který se bezprostředně týkají hlasu. A to tak, že jako já jsem si to pak zpětně všechno uvědomila a vygooglila jsem si prostě ty zpěvačky, kdy oni vlastně přestali, kdy to s nima šlo do kopru, kdy to začalo být špatný. Kolem 50, kolem přechodu. A tohle to prostě je... Takový tabu, co? Je tabu, o kterým nikdo nemluví. Já jsem si to vlastně začala uvědomovat, až když mě to potkalo. Musím podotknout, že jsme prakticky skoro stejný ročník. No, takže tomu rozumím. Takže přesně akorát víte, se nemusím živit zpíváním. No. Takže přesně víte, o čem mluvím, jo? Jo. A samozřejmě, že já jsem zase píchla tím, že jsem o tom začala mluvit na veřejnosti, tak jsem píchla do vosího hnízda, protože každá ženská a hlavně zpěvačka se tohle snaží tutlat, že? Aby si nikdo neuvědomil, kolik je, protože všichni kolem nás velmi dobře vědí, že ten věk je o tom, že už ten hlas tak nefunguje, že se daleko víc odříká, že už prostě to není tak pružný, že už vlastně vám nemůžou dát takovou roli hlavní třeba, protože to je kolikrát v takovém zápřahu, jaký se dělají ty stadiony, že se vlastně 6 týdnů na plný pecky zkouší a pak se v obden hraje představení, že to už prostě jako v určitém věku ty ženský jako těžce zvládají. Jo. Fyzicky, psychicky, ten nátlak, že jdete na to jeviště a nemusí se to povíct, to je hrozný pocit prostě, to je opravdu strašný pocit. Jak jste to zvládla vy? Já jsem si řekla, že tohle nebudu dobrovolně podstupovat. A že jsem si uvědomila, že když prostě ty věci se nedají zvládat s takovou lehkostí, na jakou já jsem byla zvyklá, tak to radši nebudu dělat. Já jsem se nechtěla trápit. Jako když si uvědomíte, že Emma Destinová umřela ve 52 a předtím už nějaký čas nespívala. Marie Callas umřela ve 54 a předtím už nespívala 10 let. Tak si jako říkáte, proč? A jako když to chtějí některý absolvovat, já jim to nevymlouvám. A hlavně, když jste někde, já jsem byla vlastně od roku 93 na volný noze, jo. Já jsem prostě jetovala po tom světě. A tam si to začnete naplno uvědomovat, že už vlastně některý role já jsem vzdala i sama, protože jsem věděla, proč já mám někoho nutit k tomu, a mi říkal paní Pecko, už na to nemáte. Já už jsem potřebovala zpívat Carmen nechtěla, já už jsem pak Cherubína zpívat nechtěla, já už jsem pak Rozinu zpívat nechtěla, já už jsem pak Ortrud zpívat nechtěla, já už jsem prostě spoustu věcí zpívat nechtěla, protože jsem věděla, že prostě jsou mladší, lepší a že přijde ten čas, kdy mi řeknou, vy na to nestačíte. A já jsem tohle nechtěla slyšet. A já jsem radši, prostě, proč tenkrát vyšel ten titulek, nemám 3 čárkovaný C, končím s operou. To je samozřejmě zkrácená verze toho, co já jsem v tom článku řekla, nebo dokonce končím se zpíváním, co já jsem v tom článku řekla. A nikdo nemá trpělivost dneska. Každý čte jenom titulku. A nikdo nemá trpělivost si ten článek přečíst, aby věděli, jako, co s tím chtěl básník říci. Čili spousta pořadatelů se ozvalo mi agentuře, ona Pecková už nechce zpívat, ona končí. Teď tam moje agentura, ta paní Straková, říká, jako, ty jsi se úplně
úplně pomátla, co to meleš? A já říkám, Martino, ale to tak jako vůbec není, že jo? A tam přesně se v tom článku, tak máte jako mezosoprán, musíte v těch rolích mít určitý rozsah. Když nemám jistý C, nebo aspoň nějakým způsobem hamatatelně bratelný to tříčárkovaný C, na co potřebujete, paní Pecková, mezosoprán žádný Cčko nepotřebuje? Samozřejmě, že ne. Ale musíte mít jistý B, H, A, dvě. A to, když nemáte jistý tuhle vejšku, tak se nemusí povíst ani to A. Aha. A já jsem to na sobě pozorovala, že prostě mě ten hlas spadnul po přechodu o kvartu, o celou kvartu, a to je hrozně moc. To si musíte přebudovat celý repertoár. A tam, kde vlastně končí ten hlas na tom fis, G, tam zpívají ty babičky, tam zpívají ty teď a měset. Jako co pak, teď se na mě podívejte. No. Jako mě to stojí takových prachů, abych nevypadala jak babička. A přijdu na jeviště a budu mě namalujou koléna ksich. No to se mi nechce prostě, jo. A ještě vám ty vrásky namaluju černou tuškou. Přesně, no. Takže vy totálně energický člověk, jste se uvařila. Úplně. Takže jste vyhořela. Já jsem vyhořela, ale takže jsem před tím rozhodnutím nebo po tom rozhodnutím? Před tím rozhodnutím samozřejmě. Aha. Tak pomohlo to pak tomu rozhodnutí té změny? Nebo no, ono totiž to vyhoření, to je to, jak já jsem se přepínala neustále a měla jsem prostě pocit, že mě nemůže nic skolit. Tak vy furt jedete, tělo vám dává signály, protože každý bacil, který proletí kolem vás, chytnete, čili vy jste furt nemocná, furt do sebe rvete ty prášky, aby vám ten hlas fungoval v ty nemoci, že jo? Na sílu překonáváte. Na sílu překonáváte až jednoho krásného dne. Pak vám to tělo udělá to, že vlastně vám ty signály dává přes ten orgán, který vy nejvíc potřebujete, což jsou ty hlasivky. Ono to začínalo selhávat, já jsem se prala daleko víc prášku a jsem nevěděla, co se děje. Já jsem chodila k různým specialistům do různých světových měst. V Paříži jsem byla, v Berlíně jsem byla, všude jsem jezdila po doktorech, po největších kapacitách hlasivkových a koukala, aby se mě koukli do krku, aby ten uzlík na těch hlasivkách konečně někdo našel, abych věděla, proč to nejde. A tyhle všichni velký specialisti mi říkali, paní Pecko, ale vy máte hlasivky jak 20 leta, jako vám nic není. Vy si dejte mokrej hadr na palici, to je všecko psychosomatický, vy jste v pořádku. A vy jste to odmítala, ale v tu dobu slyšet, já jsem, jako jak psychosomatický, jste si všichni zblázeni, proč jako já a blázen, já tak, a cvok. Jako, takže jste to rvala dál. No a ono to prostě pak jednoho krásného neprostě... Jak se to projevilo? No, nevstala jste z postele? Ne. Nevstala se z postele? Ne, a prostě vůbec jste nikam nechtěla, jako měla jste podepsanou smlouvu, tak jste na to jeviště šla, ale nevěděla se, co tam děláte, jak se zpívá, já jsem to nevěděla. Úplně já, se to mě se to vykouřilo ten z hlavy. Ten mechanismus jak mám, umění se ano, a takový to, že jsem žila každou notu a každou roli, každou frázi zevnitř, a že jsem to dávala kus sebe tomu publiku. Ne. A jak to teda dopadlo? Kdy jste teda fakt, vy jste si musela vzít time out a vypnout, ne? No, nebo jste ne, to překonala prací? My jsme prací? To překonávali prací s tím psychiatrem. Já jsem pak ve finále opravdu, já už jsem pak jako vzala i za svou myšlenku, že teda potřebuji toho psychiatra a že teda by si mě někdo měl vzít. A já jsem si nějakého našla u nás ve Freiburgu, že jo, a tam jsem docházela, on si mě teda položil na ten gauč a tak jako jsem se tam z toho vykecala. Ale to bylo dobrý tak na dva dny a pak to zase nefungovalo. A já jsem tady tenkrát šla nějaké vyšetření v Praze na GHC a tam jsem šla prostě k jednomu panu doktorovi Didenovi na sono a při ty příležitosti, on byl takový přátelský a také jako povídali jsme se spolu a on se během 5 minut úplně neznámý doktor, úplně neznámý prostě člověk se ode mě během 5 minut dozvěděl, že jsem stará kráva, která už k ničemu není. A on říkal, vy jste dobrá, vy jste opravdu dobrá, paní Pecková. No a začali jsme, já jsem
se pak vlastně dozvěděla, že to je psychiatr, proto on byl takový, jakože ze mě dostal na první dobrou, to, že jsem stará kráva. A ty moje pocity, že jo, tak jsme spolu začali jako povídat si, on mě začal léčit, samozřejmě se to neobešlo bez psychofarmak a meditací a různý takový věci. Bylo tam mě, i zpomalení té práce? Zpomalení práce, kdy mě on prostě říkal, teď na to jeviště klidně teda jděte, nebo koncertní pódium, ale neberte to tak, že musíte zákonitě a nutně zase selhat, ale berte to jako laboratoř, když se vám něco nepovede, zanalyzujte si proč a zkuste to udělat jinak, nebo už na to jeviště jděte s tím, že nepřestane slunce svítit a nepřestanou se stromy zelenat, když se to prostě nepovede. Jako já jsem měla furt pocit, že se zastaví planeta, ale houby na vás se každý vykašle. A to se vám každý vykašle, prostě, tak to vám to nepovedlo. No a co? A s tímhle přístupem vy vlastně musíte na to jeviště jít, aha, že ono se to nezblázní. A ubrala jste i kvantitu práce? Nebo to jo, to se ubralo to samo od sebe. Jo. To se ubralo tou samo od sebe, ale bohužel jsem ubrala i na agentuře, která se na mě samozřejmě Úplně vykašlala, ta zahraniční, že jo, ta pro mě neudělala od té doby naprosto nic. A takže jako já jsem vlastně víceméně, ono to mělo samozřejmě několik aspektů, že já jsem vlastně nevěděla, co na tom operním jevišti mám dělat. A ta energie, která se tam zase začala hromadit, protože jsem si říkala, dobře, tak jako je mi tolik a tolik, proč já mám furt někomu dokazovat, že jsem něco dokázala? Já se na ně můžu vykašlat. Musela jste najít ten klid v sobě. Jo. V sobě. A když najdete ten klid v sobě, tak si najednou řeknete cak. A musíte, jako hlavně, já už jsem se neměla pro co zapálit. Já jsem, ten strach byl silnější, než ten můj zápal pro věc. Ale já jsem pak najednou začala dělat si svoje projekty, já jsem udělala tu Lucernu, že jo, s tím Kurtem Weilem, zapálila jsem se pro tu jeho muziku, dělala jsem to s celým nadšením. Začala jsem dělat ten svůj festival v Chrudimi, dělám to s celým nadšením a prostě vymýšlím dramaturgicky ty věci, které se tam dělají. Vymyslela jsem si i to, že jsem prostě zašla za Bárou Hrzánovou a řekla jsem, hele, ty jsi dělala Carmen, já jsem dělala Carmen. Vzájemně jsme si to tenkrát před těma 20 lety odsouhlasili, navštívili, vzájemně se nám to líbilo, pojď prostě na to jeviště se mnou a uděláme nějakou šílenou, prostě šílenou bombu. Ona mě koukala jak blázen, ale po třetí dvou dece červenýho souhlasila. Takhle jsme pak ukecali zase u piva pro změnu Jiráněho, který to pro nás pak napsal. No a vzniklo úžasný představení Carmen Y. Carmena, je to bomba. Hrajeme to tady v Kalichu, že jo, jezdíme s tím po zájezdech, teď to vysílala Česká televize, má to děsný úspěch. Takže jako různý takový věci. Teďka další ročník Zlatý pecky bude o Marii Kalas právě. A tam se naskýtá jedna úžasná role, kde Terence McNally napsal mistrovskou lekci, protože on jako autor se byl podívat na to, jak vyučuje Maria Callas na mistrovských kurzech a tak ho to zaujalo, že o tom napsal divadelní hru a tu hlavní roli Marie Callas teď chci právě stvárnit pod režií Petra Mikesky z Mladý Boleslav, takže jako šéfa z Mladý Boleslav. Já mám furt něco před sebou, ale musím proto být zapálená. Já krásně, jenom když to zhrnu, tak vlastně to znamená, že prostě ten vystresovaný člověk, když to tlačí, tak nikdy nic dobrýho nevymyslí, potřebuje si fakt odpočinout, ale jak jste dostala ten klid zpátky vnitřní, tak najednou jste změnila všechno. A je zajímavý, že já už jsem ten vnitřní klid a pohodu dávno měla a už jsem dávno prostě vymýšlela toho svého Vajla a ty média přiblblí furt jeli v tom módu, že jsem blázen, že jsem prostě cvok, který je potřeba, že jsem případ pro psychiatra a že prostě ona si tady sice vymyslí nějakého Vajla, ale furt se pohybuje v nějakém kruhu vyhoření. A prostě furt, já jsem říkala, jako, co?
A teď hlavně největší síla je, že oni ty takzvaný odborní kritici furt vás jako nosej, že jste taková ta světová hvězda a najednou vy jim jednou při rozhovoru řeknete, ale Vane Stehlík, já už vůbec nemůžu, já jsem úplná troska, mě už to fakt jako, mě už to vám tak unavená. Nezajímá, já jsem tak unavená. Co se objeví v tom rozhovoru? V odborném času by speciální člověk, který by proto měl mít pochopení, tak ten vás natře nejvíc. Sejme. Při příští kritice vás nejvíc sejme, při další a snímají mě takhle minulých 5 let, jak jsem špatná, jak už nemůžu, jak už to nejde a že jsem v 90. byla taková a maková. Halo, to u lidi, který 30 let sedějí na prdeli, furt na tom samém místě a furt láskají ty stejné krabiny. Já jsem na rozdíl od nich něco dokázala a dokázala jsem ten svůj talent proměnit opravdu v něco. Oni dokázali ten svůj talent zneuznaný většinou. Umělecký. Dokázali akorát proměnit v to, že někoho kritizujou. A to je furt něco prostě, ten mechanismus mediální jede na setrvačnost. Ty lidi už nejsou, oni prostě, já jsem pro ně operní pivkyně, která prostě byla zralá pro psychiatra a víc už a tomu nedají. A konec, jo. A tím končí život. A tím nazdar bazar, jo. A když já vymyslím nějaký nový projekt, no a ona je to asi tím, že už nemůže. Jo, a takhle vás, ona, protože to je, oni jsou nemocný, ne já. No jasně, jasně. Nicméně, Dášo, vy jste si našla řešení, jste sama za sebe, bez ohledu na kritiky. No, samozřejmě člověk se takovýma věcma nemůže nechat strhávat zpátky, protože prostě oni k tomu mají své důvody, proč to dělají a já mám zase své důvody, proč dělám to, co dělám, že jo. Takže já jsem se samozřejmě, já jsem ten typ, který si dokáže jít za svým cílem, aniž bych k tomu použila nějaké hodně ostré lokty, prostě jdu si za tím, protože to chci. A já jsem prostě si začala žít těmi svými projekty. Samozřejmě, že je to zase trošku negativní v tom, možná, že musíte na to mít lidi, kteří vám to zaplatí a furt se schánějí někde nějaký peníze na nějaký CDčka nebo na projekt nebo na festival, že jo, a tak dále. Někdy musíte sáhnout do ty kapsy sama, aby se ten váš sen a ten váš projekt uskutečnil. Ale jinak samozřejmě jsem strašně ráda, že jsem sama svým pánem a hlavně, že mám kolem sebe lidi, kteří mě fandí, kteří se mnou pracují, kteří se mnou jsou na té vlně, na které zrovna teďka jedu a že prostě, že se to daří, jo, to je strašně důležitý. Ten feedback, že to je dobrý. Super, super. Když se ještě zpětně podíváte, já se v tomhle pořadu vždycky ptám na to životní dolu nahoru. Co bylo takový vaše životní dole? Jako co vás sundalo dolů v životě? Nejvíc. No asi ta krize, no, toho vyhoření. Jako samozřejmě, že některé prostě rozvody a rozchody s partnerama, rozchody s otcem mého prvního dítěte a já nevím, prostě to je samozřejmě, to taky zanechává stopy na duši a možná, že to taky byla jedna taková, jedno takový to, jak se tomu říká, jedna z příčin, proč to třeba k tomu vyhoření úplnému došlo. Ale já si myslím, že prostě ta deprese příšerná nad tou černou dírou, do které padáte, to je neuvěřitelný a to prostě nepřeju ani svému největšímu nepříteli a prostě, ale najít sobě hlavně tu sílu se z toho dostat a nebylo to úplně jednoduché a jsem ráda, že to je za mnou. Já když za mnou přišel Aleš Cibulka, že píše, protože on prošel taky vyhořením, tak že píše o tom knihu a jestli bych tam jako nenapsala jednu kapitolu o tom, jak to bylo se mnou, tak já jsem ze začátku vůbec na tu schůzku skoro ani nechtěla jít. Já jsem se tak strašně bála o tom mluvit, jo, abych do toho nespadla znova, že, ale překonala jsem to, myslím, že teď už o tom můžu naprosto úplně v pohodě mluvit o tom, jak to vzniklo, jaký to mělo průběh a hlavně, že to je za náma.
Osobně si myslím, že to je tak častý jev, že je dobrý o tom mluvit. Určitě. I pro lidi, kteří se do toho teprve řítí, protože za mě, já samozřejmě pracuji 25 let s lidma, tak můžu říct, že si myslím právě, že vyhoření je vždycky následkem toho neposlouchání té duše, toho hlasu. A ty náznaky tam jsou vždycky u všech těch lidí. U všech těch lidí tam ano. Ty signály byly, ale ne, já to prostě urvu, já to vydržím, já to zvládnu, ale to tělo prostě, když ho neposloucháme, tu duši, tak nás zastaví prostě to tělo. Člověk si nechce přiznat prostě tu slabost momentální, že na něco nestačí. A nebo že si má odpočinout a tak. No ale co je hodně důležitý taky, a zase právě i pro lidi, kteří v tom třeba lítají nebo jsou na hraně, a určitě tady mezi diváky a posluchači takový mám, co vám z toho pomohlo ven, když se takhle zpětně podíváte, co vám pomohlo se z toho dostat? Samozřejmě, že máte rodinu, lidi kolem sebe, který vás mají rádi a který by vás prostě nepustili ani já nevím co, kdyby s váma bylo a který vás držej nad vodou, že jo, když to zrovna jako není úplně ideální a vy nejste v ideální kondici, ani psychický, ani fyzický, tak to je strašně důležitý, ale ve finále to, co mě tam dostalo, mě zase dostalo ven. Muzika, láska k divadlu, láska prostě k umění, ke kultuře a ta moje zabejčel, že to zvládnu. Ale určitě jste si musela v mezičase nějak odpočinout, potom, že jste si nechala pomoct terapeuticky, ty psychofarmaka a i ty meditace? Ty meditace, ty to asi byla ten odpočinek, protože já jsem prostě, jako když máte tenhle job, tak to už je samo o sobě, a když si k tomu pořídíte dvě děti, a to tenkrát, to je tak, dejme tomu 8 let zpátky, to ty mladší bylo 10 let, to nebylo úplně odpočinkový dítě. Jo, takže jako, už jako matka musíte si pořizovat rodinu s tím, že už se nikdy nevyspíte a že už si nikdy neodpočnete, prostě ještě když tomu děláte, já si furt říkám, že jakýkoliv job k tomu být matka už je šílenost, jo? Takže tam si neodpočnete, takže jde o to, že ta touha potom prostě zase mít v sobě tu krásu, tu lásku, hlavně tu lásku, to je strašně důležitý. A našla jste ji? Našla. Můžu mít i osobní dotaz, vysadila jste potom už psychofarmak? Jo, to už od té doby, co jsem zhubla prostě 20 kilo, tak to pomohlo. To bylo dočasné, aby mi to pomohlo. A já jsem hlavně, když se na sebe kouknu na fotky z té doby, tak je to vlastně katastrofický pohled na mě, protože já jsem fakt měla u těch 20 kilo víc a nebylo to hezký. Nebyla to hezká Danuška Pecková, prostě nebyla. Jo, takže já od té doby pak jsem vyhodila ty psychofarmaka postupně, že jo, takže ono se i to vizuální začalo zlepšovat a pak jsem teda začala běhat to jo, vím, vy jste běhala 10 kilo. Neběhám, běhám furt, to se chci už zeptat. 2 roky, běhám. Pořád, jo. A denně? Jako denně, minimálně těch 10, to je minimálně, pozor. Jako já naběhnu 11, 12 a ještě jsem si řekla, že nebudu jezdit třeba, když jsem v nějakém městě, dejme tomu teďka v Praze, že nebudu se pohybovat po městě autem, aby jsme teda udělali něco ekologického pro svět a že teda opravdu jezdím do centra, z toho Spořilova buď tramvají nebo teda tím metrem a po centru se zásadně pohybuju pěšky. Jo. Takže to ještě naroste. Jo. A ještě dělám takovej ten přerušovaný půst, kde teda je nejmenší požadavek. Je, že se 16 hodin nejí 16, vůbec nic. Jo. Ale já jsem už byla... To neděláte taky... denně ten půst, nebo? Ale jo, už 2 roky. Ale já jsem taky byla na tom tak, že jsem nejedla 20 hodin denně a 4 hodiny jsem jedla a měla jsem v období asi 3-4 měsíců, že jsem jedla jenom hodinu denně a 23 jsem nejedla nic. Ale povedlo se mi chodit celkem slušně a jako povedlo se mi to celý ten mechanismus můj vitální nastartovat tímhletím. Dášenko, jak to teda máte dneska teda, takže dneska je to, že jedete těch 16 hodin denně? Teďka už jsem běhám denně. Denně chodíte pěšourem po městě? Pěšourem a ještě chodím se psem, teďka mám tady No svůj. Tak to je úžasný. Tak energie zpátky. Energie zpátky, no.
A já doufám, že už jako do té doby... Že i ten pohyb ale taky pomohl. Jo, to určitě, určitě. A já si říkám, že oni mi všichni říkají, prosím, že jsi se zbláznila běhat, že ty si zničíš kolena. A já říkám, než já se zničím kolena, tak už budu mrtvá. Protože když si vemete, že ta Steffi Graf, že hrála ten tenis v těch 17 a teď nemůže chodit a kolik je skoro 50, takže já jsem si říkala, co, než já se zničím kolena, tak už budu mrtvá. No tak jo, tak to ale... Aby neměli zase tu pravdu, aby to nebyla ta zavejčenost zase, jo. Ale takže chci jenom shrnout pro to vyhoření fakt nechat si pomoct, dočasně určitě. Eventuálně brát psychofarmaka, odpočívat, spát, meditovat a začít se postupně hýbat. Já bych tady chtěla poznámku jenom, že ze začátku vyčerpaný člověk není schopen běhat samozřejmě, ale hýbat se znamená, hýbat. Když už jdu 100 metrů, tak 100, tak když to pak 200, pak 300, pak už se možná i rozběhnu, ale každopádně pohyb je jeden z léků. Já si myslím, že vůbec nejdůležitější je si to umět přiznat. Úžasný. To je, myslím, že to je myšlenka. To je asi opravdu důležitá. Žádný problém se nedá řešit bez toho, že si ho člověk přesně. No. To je krok číslo jedna. Ano. Krásný, děkuju, že jste to řekla. Děkuju. No tak jdeme teďkon do série, který já říkám Naplacato. A Naplacato to je 5 otázek, na který vás poprosím jenom odpovědět jednou větou, jak bude dlouhá je vaše věc. Klidně dlouhou, klidně krátkou, jak chcete. Jdeme na to? Uh-huh. Tak jo. Jakou máte neřest? Neřest. Sladkosti. Tak to jsme dvě. Já miluju a strašně ráda peču. Já jsem měla dokonce období... Vy pečete, jo? Peču dorty a peču všechno možné. Já jsem měla dokonce období, že jsem dělala čokoládové pralinky a jeden čas, když to s tím vyhořením jako už bylo úplně a já jsem si prostě hledala nějakou pozici a nějakou prostě, proč jsem na tom světě, nějaký poslání, tak jsem začala dělat čokoládové pralinky a já jsem jednou před Vánocema udělala 2200 čokoládových pralinek. Kusu. Takže vy opravdu neděláte nic malé. Já jsem prostě, když 2200, tak, škoda, že jsme se neznali, třeba byste mi dala dárek. To bych vám dala, já jsem z toho měla strašně málo, já jsem to všechno rozdala, můj manžel prostě, ten už ani nic neříká. Jediné, co nechápu, kdy to děláte, jdeme na další otázku. Co vás umí naštvat? Nedochvilnost, neschopnost udělat něco pořádně, lenost, takový to, ty výmluvy, takový ty, já jsem to nestihla, nebo já jsem to nestihl, to mě dovede vytočit do běla a kor u lidí, který já si třeba řeknu, mohli bychom spolupracovat nějaký bázi, on slíbí hory doly a pak vlastně musíte dělat veškerou práci za něj. Tak to mě rožaví do běla, ale někdy i tak, že pálím mosty, jo. To opravdu, že konec. Že je totální konec. Že konec. No. Tomu rozumím docela. Co vám dělá největší radost? Největší radost mě dělá dobře udělaná práce, dobrý jídlo, já si tak jako dopřávám, sice jenom pár hodin denně, ale když už, tak to stojí za to. A děti samozřejmě, když se jim něco povede, tak to je velká radost a tak nějak takový to normální, víte co jo, normální štěstí. Obyčejný štěstí. Normální štěstí, to je strašně důležitý. Hmm. I takový, který si jako sotva uvědomíte, protože to si vlastně uvědomíte, až když ho nemáte. Že? Krásný. Bez čeho se v životě neobejdete? Bez čeho já se neobejdu? Já se nedovedu představit, že půjdu někdy do důchodu a že nebudu pracovat a že nebudu nic vymýšlet a že nebudu... Jo, já prostě nedokážu pochopit lidi, kteří se těší do důchodu, že taky si jako odpočnou. Já. Ale dobrá zpráva, Dášo, to nám nikdo nemůže zakázat. To nám nikdo nezakáže. A hlavně, jako, já nevím, jak je to tady, ale v Německu už se chodí do důchodu až v 67. No, takže... Tady teď nějak ve tři... Ale chtějí to zvýšit i u žen na 60, takže no. Uvidíme. Jo, buď tu řeku přeplavem, nebo se utopíme. Přesně. No. Kde jste nejraději? Já jsem nejraději tam, kde mě mají rádi,
čili doma, aspoň doufám. A jsem ráda mezi lidmi, který mě mají rádi, s kterýma můžu dobře pracovat, s kterýma se dělá super muzika, s dobrýma muzikantama, s dobrýma dirigentama, s režisérama, s kterýma prostě uděláme kus práce, s lidmi jako jste vy, který dokážou analyzovat a dokážou si povídat hodiny prostě o nějakým problému, ale způsobem, který pomáhá, jo. To je strašně důležitý. A to mám ráda, takovýhle lidi, protože pohodu. Vlastně nevím, jestli posluchači, diváci vědí, vy tak napůl pendlujete Česko Německo. A Německo, kde v Německu máte dům i v Česku, takže máte dům, takže máte jakoby dvě bydliště. Já mám v Praze tři domy, až je koupím, budou mít. Ne, mám dvě bydliště, mám, ano. Takže moje otázka z nich, chystáte se někdy nějak přemístit, nebo to tak necháte? Ne, to tak nechám, já jsem dokonce nikdy jako nezažádala o německé občanství, já mám pořád české občanství, já tady mám pořád právo volit a pokud má někdo problém občas s mými názory, jak politickými, tak občanskými, tak a mají prostě pocit, že mám držet hubu a zpívat, a nebo bejt v Německu, protože se tady v tom nevyznám, tak já je vždycky usadím s tím, že prostě já jsem pořád Češka a nikdy jsem se českého pasu nevzdala, takže mám i právo občas něco říct, když se mi jako občanovi tohle státu něco nelíbí. Jako nikdo vás nemusí omezovat, když víte, teď ježišmarja, nemusíme tady dřepět a nadávat na poměry v Čechách a na to, že se nám něco nelíbí a přitom nevědět, jak to funguje jinde. My tady máme otevřený hranice, tak pokud umíme jazyky, řeči, že jo, pokud umíme prostě se pohybovat, co se týče řečí a výrazů v cizí zemi, tak nikdo nám nebrání, aby jsme prostě sebrali kufr a vyjeli si třeba na rok do Anglie, nebo tak Anglie už teď ne, to už nám nepatří, ale jako do Paříže, do Francie, do Španělska, do Porto, všude můžem, všude jako se nám to říct. Nikdo nemůže zakázat, všude můžete s tím kufrem ho někde, prostě se přihlásit nějakou adresu žít a koukat hlavně, jak se žije jinde, za kolik a za jakou práci a že všude je chleba o dvou kůrkách a tak trošku, jak já říkám, podívat se za okraj našeho plného talíře. Jak je to jinde. Čili nenadávat na ty poměry tady s tím, že neznáme ty jiné. Neznáme ty jiné a hlavně, že hospodský keci nás uzdraví od nějakých politických nešvarů. Neuzdraví prostě, jo. To se musí zařídit jinak, no. Přesně, tak velký souhlas. No, než se dostaneme k závěru, takhle vy jste teď udělala zase další z mnoha počinů, jak si tak hezky na té volné noze tančíte, tak jste se dotancovala k dalšímu krásnému projektu a to je vaše album The Magic Gallery, což je propojení elektronické hudby a vašeho nádherného operního hlasu, kdy to je inspirováno světovými malíři, to tady pro diváky říkám, jako je Degas, Henri Toulouse-Lautrec, Monet, Manet, Schiele, Klimt. A tu hudbu složil Darek Král a vy to navíc zpíváte v rodném jazyce toho daného malíře. Ano. Ano. Jak tenhle nápad vzniknul? Tak já jsem Darka poznala prostě asi před 5 lety, kdy jsme spolu dělali v jednom projektu v Klicperově divadle v Hradci Králové pro Davida Drábka, ten tam tenkrát režíroval Mušketýry a tam vznikla taková už spolupráce, že já jsem pro Darka Krále naspívala labutí píseň, která zněla na tom jevišti prostě toho Klicperova divadla, to jsme natočili a to se tam pak pouštělo při tom představení a Darek mi tenkrát vyprávěl, protože on tenkrát vyšlo to moje album Ty hříšnice, vlastně poslední operní album, který jsem ve svém životě natočila. A to bylo vlastně o tom, že v mém oboru mezzosopránovým je strašně moc takových těch hříšných žen, ať už z vlastního popudu, nebo z popudu mužů, jak s těma ženama zacházejí. Jo. Takže já, kdybych byla klitajem nestrou a měla za manžela Agamemnona, já bych ho tou sekirou taky umlátila. A tak vzniknul vlastně ten projekt Ty hříšnice, kde já vlastně zpívám ženy o ženách
hříšných, většinou buď biblických nebo antických příběhů. A Darek Král tohle, to album strašně obdivoval, strašně se mu to líbilo a vlastně viděl ty obrazy těch malířů impresionistických nebo expresionistických, jak tam, a většinou to jsou taky takový ty padlý ženy, prostitutky, tanečnice, že jo, ženy, které se nějakým způsobem provinily, a vždycky viděl tu hříšnost těch žen tam, ať už z jakého důvodu to bylo, jo, tak to tam viděl a říkal prostě, já jsem si tě vyčekal, já jsem čekal, až prostě se mě objeví takovýhle interpret, který by tohle dokázal naplnit. A vlastně já tomu říkám, když to dneska, ono je to takový meditativní, ale je to takový, jak chcete zhudebnit barevný plátno obrazu do barevné hudby, poslechu, ale barevným hlasem, ale jako je to, nemůžete nikomu přikázat, aby bral ten obraz, na který se díváte stejnýma očima jako vy. A nemůžete stejně tak potom člověku chtít, aby to poslouchal stejně jako tu hudbu, co v tom slyšíte vy. Takže je to vlastně všecko takový, ty lidi si to můžou dotvořit a udělat si na to prostě nějaký názor. Ale já říkám, že třeba na tom koncertě, který budeme mít jako jediný koncert v Praze 7.4.2020 ve Fóru Karlín, tak tam vlastně bude taková audiovizuální projekce, tam budou ty obrazy, tam budou ty barvy a já tam do toho budu zpívat a bude tam ta elektronická muzika, bude nám k tomu hrát ten Epoch Quartet, bude tam ten tenor Richard Samek a prostě budeme tam tvořit, jo, ten večer. A bude to, já si myslím, že to spojení těch barev, těch obrazů, barev hudby a barev to, ty muziky, ty elektroniky, která má taky svoje určitý možnosti, že jo, a toho hlasu lidskýho, ani nechci říct operního, spíš takového klasického projevu zpívání, tak to bude asi hodně zajímavý, bych řekla. Mm-hmm. Čímž já pro ty, co se na tohle budou dívat před 7. dubnem 2020 vlastně, ráda tomu tady udělám promo, protože si myslím, že to bude unikátní zážitek, takže kdo trošku jedete v hudbě, tak si myslím, že bychom měli zajít. Jo? Já vás srdečně zvu. Jo, bude to asi hodně zajímavý zážitek. No, hodně zajímavý. Takže vy jste i o koncertě už sama řekla, což vy mi krásně totiž jedete já podle mých not. Vy mi to řeknete, ani se nemusím ptát. A takže bych jenom chtěla říct, jak se tam na to těšíte. Já se těším moc, bude to zase nový poznání, protože samozřejmě já vždycky jsem zvykla, že za mnou při koncertě stojí, já nevím, nejméně 60-80 členej symfonický orchestr a přede mnou stojí dirigent, který nás všecky dává dokupy. A takhle tam prostě bude Epoch Quartet, bude tam Darek Král se svým elektronickým zařízením klávesovým, za mnou se bude promítat ten obraz a já tam budu stát v bílých šatech od Ivany Folové a budu, na který asi zřejmě se taky to plátno promítne trošku, a budu tam prostě si zpívat ty nádherné písně ve francouzštině, angličtině, italštině a němčině a bude to barevný, no. Moc se na to těším, je to pro mě nová zkušenost. Já jsem právě i četla, že máte tu radost, že jste vlastně první, kdo to naspívá, tudíž vy těm skladbám dáváte duši a ten nádech a můžete to zcela vlastně vytvořit. Ano, je to vlastně, je to takový, je to také, jak my tomu Dárkem říkáme, je to takový náš styl. Ono totiž je trošku rozdíl používat operu a elektronickou muziku, když předěláte nějakou operní árii nebo nějakou operu jako takovou do elektronické podoby, prostě něco, co už je tady jednou složený, má to klasickou podobu a vy tomu najednou dáte prostě pár elektronických akordů a uděláte z toho takový blbej crossover a vytváříte a tváříte se, že to je jako umění a každému to podsouváte jako umění. Já tohle to z celý duše nesnáším a prostě jsem ráda, že se ale tenhle náš Darkův projekt zařazuje úplně jinam, jo? Že to opravdu není o nějaký spojení opery a elektronické hudby, o tom to fakt není. Krásný, krásný.
Tak to se těším, já sama normálně na to půjdu. Jo, tak to se, tak to jo, tak to nalákala, se. Nalákala, hned si jdu koupit lístky. Super. A teď už budeme pomalinku končit a na závěr mám dvě otázky. Ta první je, jaký máte plány do budoucna, nebo máte nějakou ještě vizi, nějaký přání? My jsme natočili a vydali v roce 18 s panem dirigentem Krčkem a muzikou Bohemikou. Jsme udělali krásný počin. Vyšlo nám CD s vánočními a adventními písněmi a koledami s názvem Nativitas v latině, což je v češtině zrození. A mělo to tak obrovský úspěch, včetně teda toho turné, který jsme podnikli, koncertní, že to dostalo zlatou desku Suprafonu. Mm-hmm. Takže jsme si říkali, dobře, když prostě se to těm lidem takhle líbí, tak natočíme druhý díl, točit se bude v dubnu a v květnu a mělo by to vyjít na podzim zase u Suprafonu v roce 2020 a mělo by to mít název Exultatio, což je vlastně povýšení člověka, toho narozeného Jezulátka, Krista, povýšení k tomu Bohu a mělo by to opět obsahovat stejně jako Nativitas, ty koledy, adventní písně Evropy, staré Evropy a vlastně takový to propojení, evropský propojení národu, za který já furt tak strašně kopu. To je krásný. A vyjde to teda ještě před Vánoci? Ještě před Vánocem a letos. Jinak samozřejmě příští rok moje 60. to asi se trošku rozjedem. To teda... To nás bude za chvilku víc. Super. A úplně na závěr, kdybyste mohla vyslat, využít tady nás, bude poslouchat x lidí, každopádně je to v tisících, nějakou myšlenku, o který byste měla jistotu, že se má šanci zhmotnit. Nějakou myšlenku našim posluchačům a nejenom jim. Co by to Víte, bylo? Víte, ono teďka, jak se mluví o tom planetárním oteplení a o těch všech zelených počinech a o tom všem já, jak najednou jsou nenávistný prostě takový věty a celý statě o Grétě a o tomhle a o těch jejich snahách, ať už za tím stojí kdokoliv, to je úplně jedno, jestli za Grétou stojí ten nebo onen, ale jde o to, že primárně my tady opravdu tuhle úžasnou zeměkouli ničíme. Pojďte si každý zamíst před vlastním prahem, pojďte každý začít sám u sebe, ať už je to jednou plastovou taškou navíc nebo míň, pojďte prostě i co se týče těch potravin, pojďte trošku ochránit ty zvířátka, který jíme, už jenom tím, že to, ne, já neříkám, abyste se toho zřekli, já se toho taky nezříkám, já jim ráda maso a jim ráda dobrý maso, ale pojďme ho možná trochu omezit tak, aby jsme ty zvířata netyranizovali v těch chovech a pojďme trošku pro ten svět, který tak strašně zneužíváme tím, že jsme lidi, pojďme pro Boha pro to něco udělat. A nesmějme se tomu, ona to zase taková sranda není. A budeme mít děti a ty naše děti přesně, budou mít taky děti. Přesně. A já když vidím moji 18-letou dceru, jak ona opravdu to prožívá a jakým způsobem ekologicky myslí ta generace, tak si říkám, že bychom se měli stydět za to, jak myslíme my, že myslíme jenom na to svoje pohodlí. Na požitky, prostě no. Pro Boha zaparkujte to auto a vemte tramvaj, anebo jeďte tím vlakem. Já vím, že ono se mi to mluví, my tam v tom Německu máme ICE, tam jste od nás v Freiburgu v Berlíně za 6 hodin, to bychom tady jako opravdu nedali v tomhle státě, ale pojďme pro to něco udělat. A taky udělat. Už se to lepší. Máme to konkurenční tady nějaký. Jo, no tak to je dobře. Tak jo. Já si, Dagmar, myslím, že to byla ta nejlepší myšlenka na závěr. Za ní moc děkuju. Já velmi ráda se k ní i připojuju. Děkuju. A vážím si moc tohoto pozvání. Mám pro vás ještě malej dáreček, tady máte ode mě tričko s mým citátem. Děkuju. Tady máte to, už můžeme klidně dát ty mikrofony bokem. A tady máte ode mě ještě můj zápisník nápadník, občas tam najdete taky moje citátky nějaký, kdyby vás napadaly báječní myšlenky. Jakože nápadník jako nápad a ne jako chlap. A nebo oboje.